Tohle je pro ty, co jsou fanoušci slušného vyjadřování. Tady někdo popisuje velmi slušně svoji stížnost na mobilního operátora. Ten vybraný jazyk, to si užijte. Velice mě stolicuje, když se ani za nejvyšší bytost na nebesích nemohu nikam dovolat v síti operátora. Ty příslušnice nejstaršího řemesla na infolince ze mne dělají samce domácího tažného zvířete, zbaveného své samčí ozdoby, a tak jsou všechny jejich rady na výměšek z tlustého střeva mého trávícího traktu. Občas se tak rozčílím, že musím ty příslušnice nejstaršího řemesla poslat do análního otvoru a označit je za stará domácí zvířata produkující mléko. Tím chci říci, že celá komunikace s operátorem je na zevní ženský pohlavní orgán a já si při ní připadám jako mužský pohlavní orgán. Takhle to jde slušně. Tak, to bylo všechno. Je tady pan Odvárka? Je, tak to je dobrý.